ty levý části. Santo, určitě už to taky umíš, jak nás pořád pozoruješ, jak to taky. Nevím. Kdybys náhodou nějaký ten krok, jo, neviděl, nebo si nepamatoval, tak se koukni na nás, jo. A řekneš to od nás. Takže, řekneme si, možná na to ty nemyslíš, ty nevolit ty klouby, že ono už taky lidi, co to bývalo, když jsi byli ještě malý Santiátko, no jo. Takže my se víme, výborně, a hop, otočka, otočka na pravou, srdce se dá ti můžu ti dát, vykorojíme krásné srdce a pošle, neho, třeba, Víkovi a Šíkovi. Díku a Šíku, aby si stolik lásky barát unesl. Výborně, zatleskáme si, a dospělým, rodinském náměstí.